Tohle to byly One Direction v odpolední show, teda v Mixer show, pardon, já už to mám trošku najetý jinak. Každopádně, teď tady máme soutěž a to je s foťákem Instax Mini 9. Mrkněte se na to, o tyhle všechny foťáčky tady soutěžíme a je to úplně jednoduchý. Udělejte fotku na Instagram a dejte k tomu hashtag Očko Instax Team. A tento týden je to na téma Back to School, to znamená cokoliv se školou, ať to jsou koníčky, ať je to ve škole v lavici s učitelkou. Cokoliv, je to na vás, stačí to hodit na Instagram a dát tenhle ten hashtag Očko Instax Team. Hlavní výhoda tady toho foťáku je samozřejmě to, že to vyfotíte a hnedka to vyjede, za chvíli se to vybarví. Ukážem si to tady, vlastně si to můžeme ukázat rovnou, že jasně, dáme fotku jasně, společně. Dáme fotku. Niko, ty jsi asi nejzkušenější fotografka, tak si to vem. Je to větší, než mám doma teda, takže nevím, jak to vyjde. Je to větší, než ty. Tak já jdu tady. Já budu mít obří, no dobře. Tak pojďme na to. Jste tam? Yes. Super. A než to vyjede, tak ještě jenom doplníme, že mentor tohohle týdne je Zbindia, který v pondělí vyhlásí výherce, vybere tu fotku, která se mu nejvíc líbí, a to na Instagramu, takže se snažte. Nezapomeňte to fotit, nahrávat na Instač a hlavně tam dát ten hashtag Očko Instax Team. Tak a ještě předtím, než se ta fotka vybarví, tak my si dáme další SMSku na vaše přání. Pojďme se podívat, co tam je. Lady Gaga, Perfect Illusion. Díky, nevíme od koho, posíláme. Jdem na to. Sledujete Mixer Show a lidi, mám tady výsledek naší fotky na Instax. Já bych to vůbec neukazovala teda. Pojďte se na to podívat. Já bych to vůbec nepřibližovala. Od téhle chvíle si myslím, že nebudem fotit selfiečko tím Instaxem, ale vždycky někomu řekneme, ať nás vyfotí. Jako jo, ty máš velikánskou hlavu, člověče. Jako obří mozek musíš úplně mít. Jako meloun. Připomínáme, jestli chcete vyhrát Instax Mini 9, tak vyfoťte si fotku, nahrajte ji na Instagram s hashtagem Očko Instax Team a v pondělí Zbindia vyhlásí v Mixer Show vítěze.